když mě brali za vojáčka, stříhali mě roholem. Úplně žiletkou. To je pohoda, co? Pane majore, během služby se nic zvláštního nestalo. Ty majore, co blbneš, prosím tě? Myslel, že na mě někdo řve. Ne, já mluvím, říkám, že je tady pohoda. No to jo. Sluníčko, Hradskové, moře. Je, to je pohoda, čože. To je lepší, než doma se starou. Ne. Jenom, aby nám to vydrželo. Oni škrtají nějaký ty rozpočty, víš. Volal Pepík, poslouchej, jejich jednotka celá jde domů. Nekecej. No fakt. No doufám, že si nespomenou i na nás teda, Čičmundové. A když si vzpomenou na Doupov, na ten masakr tam vždycky. Fuj, ale na to ani nemysli. Ale už aby byli čtyři. To nám zůstanou jenom ty neprůstřelné plavky, tyhle hadry, to je hrozný. A mám vodu rád. Hello, Bongs. Už je tady zase, kamaráde. Po čtvrtý tenhle týden. Tam má něco za lubem. Já jdu zase zčekovat, jo? Už zase, jo? Tak jsme tady kvůli práci, ne? Já musím. Jsme kontrolní stanoviště. I must checking, please. Oh, yeah, of course. To musím ošahat celý. It's your duty. Okay. Finish? Leda, že byste to chtěla napříště důvěrné. Pardon me? To je jako, že bych ti rukou zajel do trenýrek pár dní. Finish, okay. Yeah. Okay. Kamaráde, vidíš, ta držela jak beran, ta to chce. Kvůli tomu sem chodí, ty se to líbí. Já. Já když si vzpomenu stejně, to je bomba tohle. Vzpomeň si loni, zapikolovaný v horách, tam ty pitomí pastevci s těma kozama. Ty kozy, ty vole. Právě, já ty... Jo, takhle, no, prosím tě. Kde je? Kde je ten telefon? No kde je, kam se dal? Já ho neměl v ruce. Tady nikde není. Počkej, tadyhle možná. Jo, mám. Ne, jo. Máš to? Jo, ano. Ježiš, to není on. Tady. Hele, mamo. Haló? Prase kozu potrk. Ty vole, picek. Jo. Co chce picu? A co chce? Co chceš? Pardon. Pane náčelníku, během služby se nic zvláštního nestalo. Ne. Domů ne. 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 Rozkaz, provedem. Jedeme domů. Domů jo. Jo, domů jo. To ne, hele. Jo, teď to říkal ne. Picek, no jo. Musíme něco vymyslet. Co chceš vymýšlet tady? No, rozdýcháme konflikt. No, to jsme zkoušeli loni, si vzpomeň. Jsme si nakonec museli dát v hospodě přes držku sami. To je fakt. A ty místní jsou líní jak vši. Hele, tak. Já ti prostřelím nohu. No, slepej, mami, toho prostřelíš, to akorát spálíš kaťata, ty. A jo. Já mám nápad, co uděláme. Co? Zabalíme saky, paky a letíme, víš? A než pojedem, jdeme ještě zčekovat princeznu. Abych ji zčeknul, ale... Ať máme na co vzpomínat. Já bych ji zčeknul. Just a moment, please. Já, hele, a ona jde do naha, kamaráde. Přísně důvěrné. Naopak, ona se oblíká. No to si... Tyvo, to jsem viděl naposledy na Václavíkovi, takových zlatých cihel tady. Tudy by se žral medvěd, tak týden sere medaile. Pohovman. I am Colonel Null, Slavian. Jo, tyvo, ta má sežere za to omakávání. Tebe mě ne, já ji neomakával. Mně se moc líbí ty vaše prohlídky. A nerad. Jsou fakt precizní. To by naši boys, hoši? Hoši ve strážení koši. Fakt nezvládli, oni mají předsudky. Yes. Já být velmi spokojená s vašimi prohlídkami a rozhodnutá o povýšení vás. No nekecej, ty. A jestli vy budete stát o to, tak já vás na nás kontrolní bod dám. Kontrolní bod, kamaráde. Vy budete first linie. Ona nás chce na její kontrolní bod, kamaráde. To bude suchá, z nejhoršího jsme vevnitř. Já ti dám pice k domů. Dáte.
Tak my akorát zabalíme ty saky paky, pak i stán. Yeah, of God it man, Pakistan, oh yeah. Tak to jsme už tady byli, zlatý doupov, kamarád.